Piráti porazili ve 21. kole Tip Sport Extraligy pardubické Dynamo 6-1. O krátké zhodnocení zápasu poprosím nejprve hostujícího trenéra Břetislava Kopřivu. Tak my jsme hráči upozorněni, že potřebujeme dobrý vstup do toho utkání, že Chomutov šel nahoru výkonnostně, to je evidentně vidět její hra. Bohužel se nám to nepovedlo. Ne? První třetinu jsme zahráli velice špatně a od toho se podle mě odvíjelo celé utkání. Když tam byly momenty, kdy jsme třeba mohli dát kontaktní gól, ale prostě ty góly nedáváme. A potom jsme chtěli na hráčích ve třetí týden, aby šli do rizika, aby prostě jsme se pokusili ještě se stavu 3-0 s tím něco udělat, ale udělali jsme hrubé chyby v obraně a soupeř se utrh už na tenhleto skóre a to už nešlo s tím nic dělat. Ale z naší strany ne, to nebyl dobrý výkon, to musíme říct na rovinu. Děkuji a nyní domácí trenér Vladimír Růžička. Říká Břeť, já myslím si, že my jsme měli výbornou první třetinu, vlastně jsme k ničemu nepustili, dali jsme dva góly. A myslím si, že pak, když jsme dali na 3-0, tak to mužstvo hrálo hodně jako víceméně na to, že aby ten zápas uhrálo, pak Pardubice se dostávali trošku do hry, do šancí. Myslím si, že náš brankář se potvrdil, že má hodně dobrou formu a vlastně s tím jeho výkonem stoupá, bych řekl, celkově náš výkon nahoru a vlastně ten zápas jsme odehráli hodně dobře. Nakonec z toho bylo docela vysoký vítězství, když si myslím, že Pardubice jako ten zápas byl poměrně, tak bych řekl, jakoby vyrovnaný v tom, že měli taky určitý šance, ale tam náš brankář to pochytal. Tak. Vyhráli doma a vlastně za poslední dva zápasy jsme porazili Spartu Pardubice a trošku se malinko líp dejchá, no, když samozřejmě jsme suverénně poslední, takže se budeme teď snažit tlačit na 13. místo.